Čau, já jsem Srdeček 11, GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího Let's Play. A toto je konečně Let's Play na hru Battlefield 4, kterou jsem měl přibalenou ke grafické kartě MSI Radeon R9280X Gaming 3G. A samozřejmě budeme hrát multiplayer, proto jsem to taky napsal do názvu videa, pravděpodobně Battlefield 4 multiplayer. Ano, protože budeme hrát multiplayer. Je tady to takhle přes prohlížeč, když si tam člověk vybere server a tak, nebudeme to nějak vybírat strašně server, dáme si tadyhle prostě mod Conquest Classic, tadyhle to jsou jakože normální oficiální servery nějaký, takže to nějak dopadne, tak uvidíme. Snad bude v pohodě, ne ta všechno, protože zrovna aplauduju, takže doufám, že to bude v pohodě, ale tak snad jo. Tak, ano přesně tak, Doufám, že nebudou žádný problémy se slazením zvuku a takovýhle věci, protože jak jistě víte, tak už jsem to několikrát říkal, když se tam mění rozlišení nějaký takovýhle věcičky, tak tam je někdy to trošičku pošašený. No a já bych docela rád, kdyby to tam naskočilo, tak doufám, že to brzo naskočí. Matchmaking. Matchmaking, možná jsem to mohl zapnout do nahrávání až potom, co by to tam naskočilo vyloženě, jakože. Protože ono tohle to někdy trvá docela dlouho, tak doufám, že to tohle nebude ten případ, kdy to trvá extrémně dlouho. Tohle si můžu zavřít. Tak. Víte co? Tak si zatím dáme aspoň test range. Ať si ukážeme takový základní věci, to nám naskočí hned, předpokládám, protože to není online. Super. To se spouští zase. Záhadně. No záhadně moc ne, ale stejně synchronizace do cloudu 5%, dosný, jo, dobrý. Inicializace. Ano. Ale to je strange. Tady jenom rychle si ukážem pár věcí, co tu je. Aby kdyby náhodou, jakože nikdo z vás nevěděl. Hej, dělej! Jo, super, už jsem se lekl. Takže možná bude rozhozený úplně zvuk, možná ne. A možná pravděpodobně tam je nastavený rozlišení úplně nějaký 3000 něco, protože jsem měl zapojený předtím dva monitory. Proč ne? Proč ne? Kamo, jo. Občas jsem to tady trošičku díl načítal, jako, ale tak uvidíme. Zatím si dáme jen to test range a tam si jenom vyzkoušíme pár takových základních věcí a dívíme, co tam všechno je. Teda já jsem to samozřejmě už zkoušel, jsem si pár trošičku trénoval, ale však víte, no. Tak jenom tak trošičku ho zkoušíme, ale chci tenhle díl i hrát multiplayer, hlavně chci hrát multiplayer. Ale jak jste sami viděli, tak to prostě nějak divně dlouho trvalo. Je to prostě divný. To načítání trošičku díl, než si myslím, že by mohlo trvat, ale tak... Myslím si, že Battlefield 4 je poměrně dobře optimalizovaná. Nevím, jak často budou let's play na Battlefield 4, předem říkám, že to je nepravidelná série, ale uvidíme, třeba se z toho stane i pravidelná. Protože si myslím, že o Battlefield 4 bude docela zájem. Tak, ano, přesně tak. Pokud se ptáte, dělal jsem samozřejmě na to test, ale mám všechno na plnou grafiku a přitom je plynulost úplně luxusní. Dobrý, tak. Aha, my budeme podpora zatím a tadyhle si vyzkoušíme něco. Co si vyzkoušíme? Mohli bychom si vyzkoušet tadyhle nějaký tank nebo nějaký... Prostě si sem to, ale ne. To je co, jo, dáme si tenhle, ne tenhle tank si dáme, ten si dáme. Do boje. To je totiž úplně luxusní tank, mega prostě, mega. Jo, já vím, jak se to hraje, teda plus minus. Proč ne? Hlavní co to... What? Dobrý, už jsem se lekl. Upřímně jsem se lekl. Tak, OK. Počkej, F-kem se mění zbraň. Jo, to je dobrý vidět. Nejlepší. Rozjedeme se pořádně. Držte mi palce. Já jsem probořil sloup. Asi se to zřítí možná. Neprorazil jsem sloup, já myslím, že jo, to jsem prorazil tu krabici. Sloupy nevím, jestli jdou prorazit. Já nevím totiž až... Ale vím, že mi to jednou spadlo na hlavu, tahle budova, takže... Asi tak bych to řekl, no. Aha.
chytře, uděláme to chytře, počkat. To asi chytře zrovna nebylo. Já chci zničit tu budovu prostě. Demolition Company 2. OK. No nic, no nic. No tak jo. No co to za chvilku zrouhnutí, nebo aspoň by mělo, si myslím. Jo, ono to drží na těch sloupech, jasný, no. Já bych chtěl ty sloupy prorazit, víte co, rozjedem se pořádně. Rozjedem se. Nejlepší s shiftem, když člověk zrychluje, tak to fakt jede hodně rychleji. I tanky, všechno. Jo jo. Tak jeď, jeď, jeď. Ještě střelím a to nás pomalí pravděpodobně. Ale třeba ne, a do sloupu. Tak sloupy asi prorazit prej nejdou. Asi ne. Ani schodiště, ale mě to jednou spadlo na hlavu celý barák a vím, že jdou ty baráky zkazovat. Možná by to muselo víckrát nějak, no. Letadlem. Helikopterou. Lodí. Ono je víc možností, jak to vychytat samozřejmě. Jo, klidně, teď nás to nezajímá. Ten tank tam zůstal, doufám. Víte co totiž? Víte co? Víte co? To je tak ve středu, tak si dáme letecká technika, počkat, tohle má něco s raketama i. To je jenom ta transportní, jo, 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 tuhle berem. Tuhle berem, hele. To víte, musíme se to natrénovat a předem říkám, že jsem totálně v háji s tímhletím ovládáním těch helikoptér tady. U GTAčku to ještě jde, ale to je tak všechno. Co je, kámo? Proč je to tmavné, proč to tmavné, to mi vysvětlete. Tak to radši nechci vědět proč a doufám, že to nebude dělat. Potom, OK. Jo, jasný. Já vím, jak se to ovládá. Já to vím! Tak víte co, to se prostě občas stane. Musíte pochopit, že to občas se nějaký ten failík stane, no. Já za to nemůžu. Ono totiž myší a... Počkej, nedá se to přenastavit? No jasně. Já bych si totiž docela rád, jo, ve vrtulníku. Sklonit. Počkej, aha, uložit, ne. Jasný, ono to jde i takhle, no tak to jsem rád, protože já nesnáším ovládání helikoptér přes to, přes myš, to prostě nesnáším. Klávesnicí to je milionkrát lepší, mi přijde. No, tak to je v pohodě. Doufám, že to jde CTRL a shift, tak asi ne. Jde to menezenkem, ou. Tak to budou nálety. Tak to je mega, to kecáš, no to kecáš. Co to je tohle? Jo, to musíme zaměřit nejdřív, ne? Asi jo, pravděpodobně si myslím. Tak tohle bude lepší se otočit, než takhle to plejkat. Tak bych se musel asi na něco zaměřit. Dělej, ne! No neříkej, že ještě nespadla ta budova. No já myslím, že ona může spadnout opravdu. Jako úplně jistý se tím nejsem, ale pokud je to udělaný stejně jako na jedné mapě, kterou jsem hrál, tak tam na mě spadla opravdu ta budova, takže... Ona se prostě musí celkově zničit. Tak to dáme. Ty krásu. Jsme to tam chytili málem pod voskem, tyjo. Ale pohoda. Ou, taky výbuchy tam, co to bylo, kámo. Jo, možná jsme sejmuli něco. Ou, už to padá, já to chci vidět úplně. No taky jsem, to jsem chytrý, já jsem teda chtěl vzít padák, ale tak ne. Padák nebude prej. Střelba do vlastních? Střelba do vlastních? Já jsem skočil. Já jsem se, dobrý. Prej střelba do vlastních, tak jo no. Když myslíte, hele. No nic. Musíme se tam podívat, protože... To se chce opravdu tam podívat na tohle. Už se to sesulo. A mě někdo napsal na Face, dá se. Je tam ten, tady ta helikoptera, takže to kecáš. Tak to je mega, ještě ten tank, je tam ten tank? Už není. Jdem nahoru, tady to ještě nějak se bude dát vít asi. Ne, spadl jsem. To je v háji. Dělej, to dáš. Jo, teoreticky jo. Jo. Máš šanci. Jo, dobrý. Tak, musíme se dostat nahoru totiž. Ona možná žije ještě. Cože? Ona žije.
Jakž takž. Libový! Ještě musím trošku vychytat to ovládání trošku, ale... Počkej, já chci zjistit tady... Počkej, F-ko. Jo, to je plná raketa, jasný, naváděná prostě. Já chci najít tamto letadlo. Tady někde koluje letadlo totiž. Kde je, kámo? Jo, tady. Už to vidím. Už to vidím. Ne, už skoro jsme ho zaměřili. Ty kroso! Dělej! Sejmo. Počkej, on nám odešel motor, nebo co to bylo? To se vůbec nechtěl vzvedat, nebo jsem to nějak přetočil. No to je jedno, hele. S tímhletím se už nebudem zdržovat. A spíš si... Samozřejmě jsme ještě nevyzkoušeli zbraně a takovýhle věci, ale to vyzkoušíme spíš v akci. Já jsem vám to chtěl jen tak v rychlosti ukázat, abyste věděli, jak je vymakaný ten engine. A vemte si milionkrát větší budovy, než je tamta, a teď to padá prostě. To je vychytaný prostě, a navíc tadyhle, já jsem rád docela v tadyhle tom testovacím, protože si tady to člověk může vyzkoušet všechny zbraně, co tady jsou, což je mnohdy docela důležitý. A mě baví i jenom to ničit tadyhle nějaký ty věže a takovýhle věci. A já bych docela rád, teď si totiž nejsem jistý, proč ne? Já si nejsem jistý, jestli tady někde náhodou, počkej, co to tam je to zelený? Já si teď nejsem jistý. Spustit barely? Co? Ty kroso, to si až sranu. Jo, aha, to je, abysme mohli sestřelit, to mají hodně vymáchaní, to je prostě celkově na to, aby se to člověk naučil hrát a takovýhle věci. A to je na váhu, počkej, nemůžeme to změnit na... Aha, jasně. Já bych chtěl to... Počkej. Jo, to jsou... No jasně, proč ne? Dobře, tak trojku. Já vím, jak to... Oh. Ty kroso. Libový. No nic, ale já bych... To na to musíme totiž tohleto zaměřit. Teda, tohle to musíme... Kecám, kam jsme to dali? Já jsem asi... Tady. Kecám! On to někam schoval normálně. Nevím, kam to dal, to je jedno. Já jsem si myslel, jestli tady náhodou nemají napůjčení i C4. Ale tak to Asprey možná mají, ale kdo ví kde. Takže se na to vykašlem a budeme už opravdu asi hrát normální multiplayer, pokud nám to tedy opravdu už půjde. Jasně, pistolí. Proč ne? Jak tady, jak běží s tou pistolí nahoře, strašně jak dobrý. Jo, jasně, letadlo s tím sejmem. To určitě. Docela bych chtěl vidět, jak by s tím sejmul. No nic. Hele, kašlem vám na to a jdem hrát multiplayer. To bude totiž něco jinšího. Granátek. Aha. To asi na tank moc mít vliv nebude, co? Ne, nebude. Cože? To bych chtěl teda docela vidět tohle. Nevím, jestli se... Ale jo, já se trefuju, kámo, normálně. Co bych chtěl vidět, jak by někdo takhle sestřelil na tu dálku do... Proč si... To bych chtěl fakt vidět, jak by si někdo na tu dálku sestřelil letadlo. No já myslím, že se trefujem docela. Poměrně. Já bych se mohl chtěl sestřelit. A my fakt děláme pořád tady ty kraviny. A já jsem chtěl to... Víte co? Ano, klidně. Sebevražda. Sebevražda. Dáme si tohle do boje. Ano. Tak. Kde máme tamto? To jsme si fakt pomohli strašně. Hrozně moc jsme si pomohli, hele. No nic. Já bych chtěl vědět, jestli už se nám tam půjde připojit nebo ne.
Když tak pak zkusíme nějaký jiný server třeba, jestli by to šlo nebo nešlo. To uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Předem říkám, že asi budu hodně failit poměrně. Ale chtěl jsem... musíme si změnit vzdálenost určitě. Kamo. Chtěl by to... Jo. Musíme zvětšit. Ty kráso. A tohle se vám vykašlem. Tady je, dobrý. Jo, tohle je už bez navádění. Libový. Ty krás. Tomu se říká něco. Minul jsem, super. Ale tam je byla jenom jedna raketa. To se mi nelíbí. Kašlem vám na tohle a jdem hrát opravdu už multiplayer. Slibuji. Slibuji, už jdem hrát multiplayer. Ale jedině pokud se tam připojíme úspěšně. To je jediná podmínka, bohužel. Uploadnu to později a teďkon... Ale jo, už to najednou naskočilo. Chápete to? Tak jo, no. Tak nebudeme zrovna uploadovat. Určitě. Get premium, to určitě. Cože? To si se mě děláte srandu, doufám. Ne. Dobrý. Doufám. Loading level. Už jsem se fakt řekl, že na to potřebujeme ten datadisk, protože to by mě fakt naštvalo. To by mě fakt naštvalo, protože... Jako... Přece jenom... No prostě by mě to naštvalo. Nějaký německý server, zdá se asi. Tak jo, ono to tam asi hodí automaticky do nějakého serveru prostě. No tak uvidíme, uvidíme, kam nás to přesně hodí a tak. Lagy snad nebudou a takové věci. Nejlepší je, že se tam přes ten cloud vlastně synchronizují i ty savey, i ty kampaňový savey a tak. Říkal jsem si, že bych mohl natáčet i na kampaň, ale pak jsem si řekl, že radši bude lepší natočit na multťák, protože prostě single player je vždycky tak jakoby, jakoby ne úplně stejný, ale podobný, ale multiplayer je vždycky úplně jiný v podstatě, no. Takže z toho důvodu jsem si řekl, že to bude lepší takhle. Jasný. Tak si počkáme, počkáme si. Ono nám to, odsaď nám to většinou, nás to většinou připojuje automaticky na německý servery, protože ty jsou jakoby nejblíž. Myslím, že blížší servery nejsou, v Česku servery asi nejsou vůbec. Možná, že polský servery jsou ještě blíž, kdo ví. Takovýho. Něco takovýho. Ale co jsem se díval, tak v nějakém přehledu předtím, tak na německých serverech byl nejmenší ping, takže to většinou hází automaticky na německý. Nejlepší tadyhle ta hudba, tady je, tak tam jsou slyšet do toho zvuky různě, já nevím, jak jede tank a já nevím, co všechno. Tak. No, to je jasný, co prostě tadyhle se má dělat v tomhle tom Conquest Classic modu. Prostě každý tým, jsou tam dva týmy, každý tým má určitý počet těch tiketů neboli vstupenek, dalo by se říct, do té hry. A když někdo zemře z toho týmu, tak ubere tiket tomu jednomu týmu a prostě až tomu týmu, kterýmu dojdou dřív tikety, tak ten prohraje. Tak. Ale půjdeme na Ačko, protože tady máme nějaký super auto a budeme podpora asi. Budeme podpora, možná, že s časem změníme funkci, ale uvidíme. A já jsem chtěl tamto auto, teda tamto, jo, tady to bude někde, doufám. Já chci káru, protože... Tu kroso. To je dole? Tady skáču takhle. Kde máte to? O, oh, to je vončo. Asi nemůžem používat. No a jenže tady... Tady je trošku problém, že nemůžeme nic, ale už jsem se naučil naštěstí. Jo, můžeme, ale když přesedneme, OK. Dobrý, tak to nějak vychytáme a jsme tady s pár lidma. Tak. Au, co to bylo? Počkat, já se ještě pojám jenom nastavení. Teda, počkat, sestava týmu. Pomůžeme, jo, tady jsou jenom dva týmy, jo? Velitel,
To, že my jsme s velitelem nějakým, a ten je... Možná někde to... Jo, jsme amíci, to je dobře. Prostě jsem chtěl být amík. No nic. Oj, to jsem chtěl vypnout. Aha. Jo, aby mě nemuseli poslouchat, jak tady... to komentuju. Ale zprávě, že to je... Já nevím, jak to je vychytaný. To je jedno. Tak. Hele, jedem. Poslední člen družstva? Cože? Teď jsme začali teprve. Kudy jedem? Jedem tudy, hele. Jedem na Ečko, ne? Jedem na Ečko. Ale předem říkám, že to asi nevychytám. Jasně. Jsme v háji. Už jsme v háji. Pomalu. Já někoho sejmu. Cože? Tak jo. Obsadíme to. OK, ale jdeme si... Já nemůžu přesednout? Jo, on nám tam někdo nastoupil. No, tak banán nás bude krejt. Tak banán bude krejt. Aspoň, když je na mě s náma někdo, tak je to super. Ale já se chci podívat, protože... hra... Tu kroso. Krej nás, kámo. Jsme trošku v háji s tím autem. Dělej, vystup. Tak pozdě. Aha, už to chápu. Už tomu rozumím, proč, no. Zdraví z toho, super. Měli bychom si vytvořit svůj nějaký jakože logo, dalo by se říct. Dalo by se to tak nazvat. Tak, to jsem vypnul. Jo, to je pohoda. OK. No, dobrý. Takže, hele, já jsem chtěl... Asi půjdem na... Počkej. A to je jenom ten transportní, to radši ne, to nebudem riskovat. Ale já chci být tank, počkej, to jsou... Dva stejný, pohoda. Tank prostě, to je best. S tankem jezdím prostě úplně super rád. Takže hezky zrychlíme a jedem do nich. Proti komu vlastně to jsme, to ani nevím už. To by jsme, jo, proti Číňanům asi, co? Asi jo. Tak si hezky podáme. Tak. Ale. Aha. Dobrý, kámo, hezky si to... Nechceš naskoupit ke mně? To je, počkej, to je nepřátelský tank? Ty vole, tak to je docela dobrý vědět. Ču kraso. Aha, já jsem to takto má... Tak to je tak mega. Protože ono to může střílet hned za sebou, tak to je mega úplně nejvíc. Protože já myslím, že to je jako tak nabíjení dlouhý, ale... Možná jsou tam jiný teďkon rakety, mám přepnutý, nebo nevím. To zjistíme. Tady ty nákladňáci. Musíme si dát pozor tady, půjdeme na Ečko asi. Počkej, tam je tank. To nebudeme teď řešit. Teď jedem sem. Vjedem po schodech, ne? Co myslíte? Že bychom jim to radši zničili? Já nevím, jestli můžeme vůbec, když to nikdo není. Počkej, helikoptera. No tak to jsme váj. Kde jsou ty nepřátelíčci? Oni zdrhli, jak viděli tank asi, co? Srabové. Pokud tady není helikoptera, tak jsme v pohodě. A je, helikoptéry dvě. A to oni si nás nevšimnou, to jsou jenom transportní navíc, takže pohoda. Ty nám nic neudělají, maximálně nám sem můžou přivést lidi, což by nebylo úplně dobrý. Dobrý, pohoda, to jsme dali. A jedem. Jedem, hele, je tady někdo s náma? Není, asi zdá se. Počkej. Je, dobrý, pohoda. Tak jo, když tady je někdo s náma, tak pojedeme, hele, víte co, pojedeme tadyhle teďko na... Ty kroso, to si hezky dáváme, tak jo, to vezmeme to tudy hezky. Přes vodu to vezmeme. Jo, ještě vydržel s náma, dobrý. Jsem zvědavý, kdy mu dojdou nervy. Ale tohle jdeme teda na to. Pohoda. Je tady někdo vůbec? Co bych to rád věděl. To je jako co? Tyjo, to je ten nad náma. Ty kraso, co to má být? To je jako co tohle? To si jako myslí co tohle? Ty kraso, dělej, jeď! Hej, on nás chce nabrat nebo co? To je jako co tohle? Bych tě rád sejmul. Jsi země, děláš srandu. Jsme jako se takhle sekli? Co to je, tak nás sejmi aspoň radši, než abys na nás najížděl. Jako tak tohle je teda trošičku... Řekni mi, co si o sobě myslíš.
Tak nevím, co to bylo, ale každopádně jemu tanko tak bouknul. Já bych se rád... Co to je, kámo? No to si ze mě děláš srandu. Sejměte to! Já bych se toho chtěl fakt dostat. Tu krosu, dělej. Tam někdo je ještě? Už nebo už ne. Připraven. Už máme dárk málo života, to se mi nelíbí. Opustíme to. A fakt nechápu. Jo, to nebyl tank, kámo, to bylo takový dlouvrněný vozidlo. Ale to bych docela hrát jako věděl, jak se tohle nemohlo stát, jako. No nic, musíme si dávat teďkon pozor. Ach jo. Z toho se fakt nemáme šanci dostat. Z toho jsme nemáme šanci dostat. No každopádně úplně vedem nejvíc. Nepřátelé jsou trošku vaj... Oh, tak to beru. Nevím, že tady nemůžeme s tím střílet my, no. Tak já jdu... Tak já pak přestoupím, když tak, jestli tam ještě nikdo nenaskočí teda. Jedem na Ečko, oni nám ho zase sebrali totiž. To nevadí, je tam někdo z našeho klanu. Tak. Tak jedem. Tak. Kryt. Dobrý, já si radši dám... Půjdu sem. Koho pak to tu máme? To se mi nelíbí. Mě ty zvuky se mi... úplně nelíbí. Kde je tam... Ow! Oh! Dělej, sejmej ho. Dělej. Oh, dobrý. Cože? Přátelská aktivita v okolí. Hej, kde, co? Park? Upřímně nechápu, co se to tady děje, nějaký výbuchy. Nesouvisí to s touhle helikoptera. To je naše helikoptera. Letadla jsou tady taky hezky pěkně, no. Ale dali jsme to. Wow, to není dobrý. To není dobrý. Nechceš přejet? Že nás někdo popravuje? Možná jo, hele. Nevadí. To jsme dali, doufám, že nikoho nepřejedu, protože já upřímně za sebe nevidím vůbec. A jdem na Cčko. Teďko. Jdem dobít zpátky Cčko. Protože to jsme měli, myslím, předtím. No, tak to bude za chvilku počíněnech. A míci vedou úplně v pohodě. To. Dobrý, v pohodě. Jsem se lekl. To je docela dobrá mapa. A je. To je dobrá cesta. Jak se tam máme dostat s tímhle, jako? To se tam asi nijak nedostane, co? A možná z druhé strany, zkusíme to ještě. Já ty mapy ještě tolik dobře neznám, abych to věděl. Aha, tady asi někdo ztroskotal. Ztroskotal, no, teoreticky by se to tak dalo nazvat. Au, no, stejně jsme vyhráli. Úplně v pohodičce, úplně pohoda. Úplně jsme je dali. Ještě nás bylo 714 tiketů, takže... Fakt pohodička. Tak, a já bych si měl... Aha. No nic. Tak. Ou! Odemčena nový vozidlo. Nebo bojová... jsme na... Nevím. Jsme čtvrtý. No, aspoň nejsme poslední. Není tady moc lidí, koukám. Ale to nevadí. Pokračujem. Odemčení. Stůha od obyvatele vlajek. Tady. Vylepšení bojová vozidla pěchoty. Aha. Jo, termální maskování, to jsem si možná mohl přečíst. Termální maskování, to bude libový. Jo, a nášlapní miny. Tak, jdem dál. Jako Battlefield 4 je fakt luxusní hra, mega úplně. A... Čekej, a chtěl... Určitě bychom si mohli někdy spolu nějak zahrát, něco uspořádat takovou pořádnou mega party. Protože tam je prostě docela dost serverů, si myslím, který jsou prostě bez, který jsou bez hráčů opuštěný. Další věc teda, jestli by tam nebyl ping a takovýhle věci, ale tak teoreticky by snad to mohlo být v pohodě. Dobrý. Kulmunská železnice, teď si nejsem jistý, jestli jsem tuto mapu vůbec hrál, možná ani ne, protože upřímně jsem to fakt hrál párkrát, nevím, kolik jsem už hrál bitev tady, 4, 5 možná.
S touhle možná 6. Nevím, teď si to nepamatuju. Každopádně jde se na to. Jde se na to. Tadyhle aspoň jak se to načítá, tak si můžeme tak jako tak průměrně aspoň naplánovat taktiku, sice to bude velmi těžký, když vůbec nevíme, co to je za mapu pořádně, ale tak jako podle těch obrázků se to dá aspoň odhadnout. Když je to Golmundská železnice, tak to pravděpodobně bude nějaká železnice. Pravděpodobně bude tam na tom mostě. A tohle jsou asi kole, jste zřejmě. Ale vlaky tam pravděpodobně jezdit asi nebudou, i když kdo ví. Jasně, já už úplně vidím, jak tam budou odpalovat ty vlaky. To určitě. Myslím si, že tam spíš budou stát nějaký vagony, v kterých se člověk bude moct skrýt. A doufám, že tam budou nějaký dobrý vozidla a takovýhle věci. Ale pak si musíme zkusit i jako pěchota bojovat. To si všechno zkusíme. Najít si nějaký dobrý kryt a všechny je tam zakempit. Počkat, tak. Ne, zakempit tam sebe a pak se tam pak tam úplně kempit. No, stejně, počkej. Jo, tak to jsme na začátku pěkně. Oh, tak to beru. Jsme Číňani, to nevadí. Oh, rychlý hlídkový vozidlo. To se asi nedá střílet, co? Já? Ok, radši jedem. Tak to bude mega. Mně se líbí ty mapy tady. Oh, fuck. Ne, dělej. Ne. Vystup. Tak to je váji. Počkej. No, sniper. To jsme nevychytali teda. Což je pistolí? No to si ze mě děláš srandu. Ale strefil jsem se, že to je sniper. Že jo. No, strefil. Aspoň něco. Proč jsem si já nevzal tohle asi? Typ 99, to je všechno 99. Tady máme. Já beru tohle. No tak, to bude mega. Ohoho. Tak, jdem tady, prostě jdem do nich. Jdem do nich, hele. Oh, přátelský tank, super. A je to někoho z klanu, takže super. Prostě jdem naplno, hele. Nějak se třepe ten tank. Velitel odstoupil. Proč velitel odstoupil? On nás řídil tím tabletem, ne? Přepokládám. Zřejmě, myslím si, že jo. Ale proč odstoupil, to není fér. Hej, počkej, no tak toho si sejmen teda. Tak asi ne. To je moc daleko. On by nám ujel. Ale jedem na F-ko. Jestli to teda není tak, jak si to... Au. Preventivně. Je tu někdo? Je tu někdo, kdo by se nám mohl postavit? Doufám, že ne. Budeme sledovat. Typuju to na nějakého snipera tam nahoře. Tohle si vezmem. To jsem mohli zvládnout v pohodě. Snad. A je. Ne. Fuck, jeď. Kritické poškození, dělej. Vyskoč a jedem. Nebo spíš jdem. Oh. No dobrý, tak stíhačka nás hezky zlikvidovala. Tak berem tohle. Protože ten tank nechci. Už. Hlavně nám neřek... To je luxusní. Skoro. Můžu z toho, doufám. Cože? To je libový. Počkej. No to je mega, úplně nejvíc. Protože ti můžu navést střely úplně kam chci, tyjo. No, asi úplně kam chci, ne, ale... Čer, máme tu někde nějakou, ale já bych chtěl radši... Ale počkej, Gčko. To si vezmeme. Víš co, pro jistotu, no. Ono už to berem, tak já ho budu jenom krejt, kdyby náhodou něco. Dokonce je to někdo z klanu. Nechceš jít k nám, to třeba? Jo, my jsme proti Rusům. Já myslím, že my máme ruský auto teďkon, ale nejsem si jistý. Ale vedem každopádně. Ale vypadá to, že tam je nějaká dobrá technika, kterou bychom si mohli vzít. Tak. Tohle hezky seberem. Rozkaz k evakuaci. Proč? No tak to beru. Aha, už vím, proč to někdo nechal tady. Co pak máme tady nepřátele?
Moc to na to nevypadá zatím. Teda aspoň já tady nikoho nevidím. A to neznamená, že tomu není tak. Musíme se taky pustit pořádně do boje. Pořádnýho. Oh, já jdu k ním. Jestli tam mají místo. Máte tam místo? Abych tam rád Oh, dobrý, dobrý, pohoda. Tak jo. Já vám budu pomáhat. Jít na F-ko, kámo. To myslím, že nejde dobrý nápad, no. Jo, život má ten tank v pohodě, takže to je dobrý. Tak, zdá se, že tady nikoho... Jo, letadla jsou naše, tak to je dobře. Aspoň se to tak zdá. Au, náš sniper, dobrý. A je. Tu cross, jo, tady máme tank. Aha. Tadyhle s tím asi mu moc nepomůžem, ale tak můžeme to zkusit. Jsme v háji. To asi moc nepomůžem tím, co? A sejměte ho, zkus ho sejmout. Oh. Ale třeba jo, třeba pomůže, já to zkusím. Třeba aspoň dostanu tím nějaký body za spolupráci. No, vždyť jo, říkám asistence. No, ten to chilluje, ten to bere prostě tady přes hory, přes všechno. Oh, helikoptera. Doufám, že není naše. Kam, tak co? Kam jdeš? Tu krosu, odkud to bylo? Aha, máme tu... Koukám asi. Jo, tak to není dobrý. Můžu ho zkusit sejmout, ale asi nejsem si úplně jistý, jestli to pomůže. Dělej! Tak ne. To jsme nestihli. To jsme trošku nezvládli. To nevadí. Já chci takovýhle tank a řídit ho sám, tyjo. To chci. Doufám, že... Střela stav. Co to tak tento měl teda nějaký vychytaný hodně. Tohle je... Aha, já beru asi te... Počkej. To jsou tadyhle ty... Jo, to je ten, který chci, myslím, že. Já doufám. Jo, je to on. Dobrý. Tady je těch tanků dostatek, takže to není problém. A jdem si dát... Já pojedu někam nahoru. Tam se mi chce... Docela blbě zatáčí mi přijde. Počkej, on má ještě samozřejmě přiblížení, To by se mi mohlo taky hodit. F-ko, lehký kulomet má taky. A průbojná střela taky. No, to je tam to, co taky jsme tam měli původně, že jo. Lehký kulomet by se nám taky mohl hodit na pěchotu. Tak. Aha. Jdeme si sem, tyjo. A je, my nevedem. To je v háji, musíme to napravit. To je špatný. Jasně, proč ne? Musíme víc dát než doprava mi přijde, aby jsme vedli. Jo, nás předtím vlastně stavili k tomu. My jsme měli tenhle ten tank a sejmula nás vlastně stíhačka předtím. Já jsem říkal, proč jsme o ní přišli. Proč jsme o ní přišli. A jdem na háčko, prostě čilujem sami, že jo. Proč ne? Oh, někdo tam je? A to je jenom člověk jeden. Pro jistotu. Kdyby náhodou. My to spadnem, ono to spadne. Oh, tam někdo byl. Tam, že jsme ho sejmuli, ale asi ne. A možná jsme ho aspoň zranili. Če, on nás překvapí, já už to úplně vidím. Já to chci schodit. Já to projedu, jestli to zvládneme. Tak asi ne. Dobrý, tak to projedu tudy. To by jsme mohli, to by se dalo možná. Počiluju. To železná konstrukce. Dělej, projeď to, než to na nás padne. Au. Už to padá. Schodili jsme vám budovu, to vám určitě ale nevadí zajisté. Ehem. To jsme si hezky dali. Nikde nikdo? Jo, to je dobře. Tak, ok, hele, a jedem si na sken vozidel. To myslím, že to jsou jakože příkazy od velitel, nebo jako co dělá velitel možná, nebo někdo jiný. Jste velitelem družstva. Já jsem velitel. Nikdo mi mě udělal velitelem, jo, já jsem velitel teďko. No, tak nevím, upřímně, teďko už to. Počkej, tam je nahoře vlak. No, neříkej, že máme jet i tam, já. Pro jistotu. Nemůžeme schodit i ten most. To asi ne, co? Já myslím, že ten most nemůžeme schodit, předpokládám to. Předpokládám to, ale nevím, to jistě. Tak jo, tento odsaď. A já něco zkusím. Ne, to nepůjde určitě, to mají udělané tak, aby nešlo schodit ten most, to by bylo už moc asi. Počkej.
Na Ečko jdou všichni, ale já jdu na... Co to je? Tohle za písmeno. Co to je za písmeno? Já to tam ne... Dčko, Dčko. Sektorový scan. Za chvilku to budeme mít. Tak. Za chvilku to bude naše, mohli bychom za to dostat nějaký body taky jako. To myslím, že dostaneme. Super. Oh, stůl jsme dostali. A já jdu na Ečko. Tak, uvidíme, co nás tady potká. Nikde nic zatím to vypadá. Doufám, že na nás nepošlou stíhačku. Ono i tank by nás trošičku překvapil. Tak radši budeme dávat pozor. Nikde... Oh, tam tady je tank. No to je v háji. Nejde sem, že ne? No, tak když tak si s ním poradíme, ne? V podstatě asi nedáme, co? Tohle je naše helikoptéra, to je... Počkej, proč tam střílí? To se mi nelíbí. No, my jsme pod most... Ah, tak ne. To je jenom sloup. No, prostě si to necháme, Ečko. Ečko je naše. No, to bych chtěl nějaký pořádný povýšení pro nás, to je nějaký pořádný bod. Kde je nejvíc? Bitva teďka. Ty kroso, kde to bylo a co to bylo? Co? Možná... Ještě, že jsme ujeli. Fko, hele, tam se... Dá se bojuje, takže tam jedu. Jdeme jim pomoct. Jdeme pomoct našim. Hele, helikoptera naše tam je. Že bych tam preventivně střelil. Preventivně. Sklad. A, už je to naše skoro. Ale jenom skoro. Jo, tak tento vyčiluje už. Já jedu možná radši na Ačko, anebo něco. Jak to, že zase Ačko mají oni? No, my nevedem, to je v háji. Počkej. Oni si ji sejmuli? Ne, nesejmuli. No, on asi vyskočil. Je to naše pohoda. On tam teda může být ještě nějaký nepřítel, ale tak to vy jste snad nahlásili nějak mi. A dali mi vědět, bych vám mohl pomoci. Tak, jedem sem, hele. A je, máme tu nepřátelský tank. Tak se o něj zkusíme postarat. To zkusím vzít tudy. Má trošku horší ovladatelnost ten tank, ale to nevadí. Wow! To je co jako? To jako fakt můžu jezdit vlakem? Nebo on tady jezdí sám a člověk se ho má zmocnit? To je mega teda. Tak to je luxusní nejvíc teda. Ale předpokládám, že ho nikdo neřídí, že to jede sám. No jasně. Tak odsaď se asi jen tak nedostanu. Ty kroso. Dělej. Ne, dělej. Dělej, to ještě dáš. Jak to? Zdraví 100? To co je za čítra tohle? Tak to ne tohle. To ne. Nedávejte mi to do ruky. Já to beru prostě, ale předem říkám, že... To bude na zabití tohle. Ale já jdu prostě něco, vy to... Já jdu něco sejmout. Je to jenom průzkumný, ale to nevadí. Počkejme, co tady máme? To máme jenom tohle. To jdu sejmout něco. A je, něco na nás šlo. Počkej. Já bych to rád zastavil. To dáme. V pohodě, ale. To jsem nechtěl. Tak. Wow. Já už úplně vidím, jak to úplně poděláme. Já to totiž nezvládnu udržet. Byl ten online, kde byl? Pokud je tím teda myšlený, to zamyslel. Oh, já mám pocit, že po nás někdo střílí. Což se mi úplně nelíbí. Oh, je tam nepřátelský tank, tak to bychom... Jestli mu teda nějak můžeme ublížit. Je tam nepřátelský tank, wow. Tak jo. Tak si s ním trošku pohrajem, jestli to zvládnem. Oh, tady. A je, nepřítel. Wham. Wow. Ty kraso. A je. Nefunkční rotor. Dobrý oznámení, to jsem řekl. Aha. To byl ten tank, který jsme chtěli původně sejmout. To ne. Já beru tohle. To bude lepší, dělej. To dopadne špatně. No tak musíme se to někdy naučit, ne? Počkat, já budu hrát radši klávesnicí, to bude lepší.
No tak to dopadne špatně hodně teda. Já to prostě sejmu. Ty krosu. Berem jinou. Jo, tepelná raketa, tak to chci. Ty krosu. Ne, on nás někde, dělej. Ah. Světlice, dělej, světlice. Oh, dobrý, v pohodě. Snad, doufám. Wham. Trošku zrychlíme, ne? Oh, dvě helikoptery. To chci, musíme jí nějak zaměřit. Oh. Dělej. Ty krosu. Když jsme jí chtěli... Sejmuli jsme to? Asi ne. Protistřepinová vesta? Cože? Dělej! Ah! Dělej! Dělej! Oh! Oh! Makaj! Oh! Oh! Stíhačky! Miluju stíhačky! Oh! Počkej! Helikoptéra, to bychom mohli taky sejmout možná. Jenom možná. Uděláme otočku mírnou? No, tak to nezvládnem. Nevadí. Proto letadlo bychom měli hlavně sejmout, si myslím. Já udělám tady mírnou otočku, ať tam máme víc prostoru na to. A manévry. Tak, trošku zrychlíme. A... tady máme letadlo. A... dělej. Tak to jsme trošku nedali. Otočku, a ne, nesmí se dostat před ní. Já nevím, jestli teďka nejsi má nějaký zbraně, nebo ne. Počkej, tadyhle jsme už vylítli úplně. To nesmíme. Jako kam on letí. Počkej, tady máme taky letadlo. Sejmem, někoho? Mohli bysme. Tak já se tady víc otočím nějak. Tohle je dobrý nápad. Takhle se otočíme tady hezky, tak. A pohoda, teď si musíme hezky... teďko... o, oh, tohle je nepřítel. Tak na něj zaměř, ne? Au. Oh. Aha, oni už ho někdo sejmul, tak jo. Teda aspoň myslím. Připadalo mi to tak, tak si myslím, že asi jo. Tak máme tu až tady ještě... cože? Tak jo. Tak to byla nějaká luxusní raketa. Oh. Tak toho musíme sejmout teda. Challenge accepted. Jo jo. Tak, ok. Myslím, že bychom mohli dát. Dělej. Musíme se nějak líp naletět, protože tohle není možný. Doufám, že tady máme dostatek prostoru. Co to tam jako letělo za raketu? Oh, ještě že nás nepostihlo to elektrické vedení, jo. Dobrý, tak, ok. Máme tady dost času na rozmyšlenou a... počkej, tady ho vidíme. Fuck, dělej. Oh. Ej, já jsem mimo provoz, dělej, vyskoč, vyskoč. Ty. Oh, žijem. Žijem. Ale ne, asi na dlouho. Dělej, dělej, tady nás to může zachránit. Tam máme dokonce medika. Oh, na střechu, dělej. Tak ne. Ale nevadí, hlavně, že žijem. Zatím. A je, nepřátelský tank, tak to není dobrý. To není dobrý, to není vůbec dobrý. Nenápadně. Doufám, že máme, počkej, co máme všechno? To by nám mohlo pomoct. Jo, on už tam není, pohoda. Ale tady máme. Tak to asi ne. Dělej. No jasně, stav vlajky. Jak to? To není dobrý. Sejmul ho někdo už? Ne. A my to uděláme. Kde je ta svině? Pohoda. Dali jsme ho. A jo, on tady má podporu ještě. Neopatrnost. No, on moc neřvi. Ach jo, ne, on nám stáhne vlajku, to není fér. Dělej. Jdem si na ní tankem. To ostatní my jsme podělili. OK, taky jsou nejlepší prostě. Ale stíhačka byla taky luxusní náhodou. Hlavně proti ostatním stíhačkám a letadlům a takovýmhle věcem. Ty stíhačky jsou mega prostě, ale tanky jsou taky mega, všechno je mega. Tak, jdeme tam, za tamtím. Tak, on nemá úplně moc, ne, to se kouřilo za ním, ne on z něho. Oh, tam má, jo, ten se o to postará, třeba dostane něco za spolupráci. Wow. Oh, nepřátelská helikoptéra. Škoda, že nemůžeme navádět. Já bych docela rád sejmul totiž. Oh, to je špatný, dělej, radši jeď. Otočíme se, rychle. To se mi nelíbí. Kde je? Dobrý, tak já radši pojedu sem. A je, už to se toho zmocnili oni? Preventivně.
Dělej. Pohoda? Snad. Dělej! Zajmě to! Mám trošku váj, jenom mírně, ale. Tak, teď si připravíme hezky. To nějak mají hodně v držení, tyjo. Pohoda, vozidlo zničeno. Dělej, měň si. Ty krosu, dělej. Dělej, dělej, dělej. O, no moc dobrý to není, ale pohoda. Ty krosu, jak se to stalo? A je. Pohoda? Tak to není pohoda. Jo, dobrý. Sejmuli jsme ho hezky. Hezky jsme ho sejmuli. Je tady ještě někdo? Ještě nějaká svině? Snad ne. Ale nemáme moc dobrý život. Co to tam bouklo? Co to mělo znamenat? Musíme to rychle. Wow. Jo, ono se to samo spravuje. Ten zvuk se mi nelíbil. Ow. Čas. No moc ne. Dělej. Cože? Co jsem dělal? Proč jsem to z toho vyskočil? Dělej, jeď. Jeď. To už je moc nepojede teda. Radši vystoupíme a to bude jednodušší. Jo, byl to dobrý nápad. Právě včas. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Koho pak to tu máme? Pak nám tu chce dělat problémy. Au, krej se. O, pohoda. Moc pohoda právě ne. Jeden život? Počkej, on je tam. Tam je sniper. To si ze mě děláš sradu! K zemi. Počkej, skočíme tady za to. K zemi! Jsem chtěl jenom rychle popojít a pak skrčit, no nevadí. Jenom s železným jeřidlem nám se mluvil. To je ostuda. Nevadí, hele. Jdem zase na tank, protože to bude mega. Tak, prostě tanky jsou nejvíc. A kam jdem? Jdem se pomstit? To není špatný nápad. Už vím, za čím jdeme, jestli to stihnem. To ten bude chtít ovládnout tady určitě něco. Tak to se nám nepovedlo úplně. Dělej, nabij se. Wow. Ty kraso. Dělej. Ten nemá šanci. Vozidlo zničeno, pohoda. Stůla záškodníka. Jsem záškodník. Wow. My tady máme tři tanky. Když se počítá i já. To je dobrý docela. A na co ty střílíš? Wow, nikdo na nás. Počkej. Je, máme tady taky tank nepřátelský. Tu krosu. To je dobrý vědět. Dělej! To je váj. Ale dobrý. Zvládli jsme to. Sice máme to slabý výkon. Ale 45, ono se opraví sám, ne? Doufám. Pohoda, jsem se lekl. On se sám opraví, tak to bude v pohodě. Jeď. Je dobrý, že se sami opravujou, no. Tak, doufám, že to nebylo od... Nevím, co to bylo, přesně. No výbuch, vím, že to byl výbuch, ale... Počkej, náš tank tadyhle na to, tak tady bude nějaká svině nepřátelská asi. Zřejmě. To je naše stíhačka, to je pohoda. A tam je něco nepřátelského. A něco nepřátelského padá, tak to je pohoda. Jak to, že to je zase nepřátelský? Tak to musíme se na to podívat, na tohle. Au. Koho pak to tu máme? Preventivně. To víte, tomu se říká prevence. Aha. Ty kroso. Počkej, to by na nás mohl vpadnout. To se mi úplně nelíbí. Je na nás mohl taky střelit. Dobrý. A je, já věděl, že na nás někdo půjde. Otočka. Ty kroso, tak to nebylo úplně dobrý. Pam param. Jeď. Au. To bylo. My máme jenom 29. Takže únik. Únik dočasný, ale jenom. Tak, tady uděláme otočku a jdem na něj, zezadu. Překvapíme ho, jestli tam teda ještě bude.
jestli nás neobjel z druhé strany zase náhodou. A dobrý, už se nám doplňuje život a my ho sejmeme možná. To nás překvapil a my jsme se špatně střelili, možná že už nemá rakety. Asi má. My jsme v háji. Zdraví sto, jo, to je ten řidič, vlastně to je zdraví toho řidiče, ne? Toho tanku, to mě teď došlo vlastně. Jo, tam, co tam dělají, kámo, kolik jich tam je zase? Jo, to byly možná přátelé, to nevím teďkon. To je co tohle? To je taky možná libový, já teď nevím. Jo, to je taky mega. Jo, to je tohle, co to nejvíc mega. Tak to chci. Není to sice to tolik obrněný, ale to nevadí. A navíc má taky optiku. A jedem na Bčko. Jedem na Bčko. A jo, vedem, to jsem rád. Třeba je to aspoň částečně mojí zásluhou. Ale máme nepřátelskou stíhačku. Oh, tak pak si dáme možná stíhačku. Možná, ale jenom možná. Uvidíme. Nejlepší jsou světlice prostě. Tak. Je to tady pěkný, má to tady pěkný, no. Chce někdo ke mně nastoupit, jestli jo, tak může klidně. Tady nějak projedem. A jdem na Bčko. Je tady vůbec někdo? Ostatně to nevypadá teda, abych pravdu řekl. Nějaká hrozba? A už to, už... Už je to tady. Asi jsem se úplně netrefil, zřejmě. Když kdo ví. Tak si nabij. Jo, možná si zazumovat by nebyl špatný. Hej! Tam už nedošáhnem. Nějak moc chytrej, ne? Že víš kam jet přesně. Oh, nepřijeli jsme někoho omylem? Doufám, že ne. OK, radši jedem. Tam zase nám někdo něco se jim sebral, tyjo. Zase, F-ko. F-ko. Oh, no tak to jsme váhy proti tanku asi. No ale zkusit to můžeme, zase můžeme střílet rychle, no. Nemusíme čekat na to, až nabije. Ne, tadyhle přesto, to bude pěkně debilní, tady přesto. Dobrý, no. Jedem na něj. Naprosto nečekaně. Musíme ho překvapit. Ne! Proč zrovna přebíjíš? Ne, on si nás nevšiml ještě možná. Dělej. Oh, asistence? Vždyť to byla moje hlavní náplň, navíc on je stejně úplně zničený. Hele, ty žiješ, kámo. Ke mně nastup, naskoč ke mně. Naskoč. Dobrý. Pohoda. Jedem si tady na F-ko, ne? On je to Čech! On napsal díky, on je to Čech? Jak je to možný? Hej! Dobrý. A nebo to může být taky možná Pola. Buď mě pozdravil někem, protože si to přečet. Ty krosu, dělej. Kde pak máme nepřítele? On se to pořád otáčí na druhou stranu. Cože? Já abych pravdu řekl, tak teď jsem trošičku mimo. Bronzový pack. Ale jo, života máme dost. Tak. A je, někdo nás už hezky sejmul, ale já zase nevím, odkud to bylo. Teda jako by teoreticky. Oh, my jsme dostali střelu nějakou. Buď jako, že jsme nás jí... Ne, že jsme ji dostali jako odměnu asi. Možná bychom si mohli nějaký nový vybaveníčko potom nastavit. A já teď úplně. Teď se úplně ztrácím trošičku zase. Tam je nějaký nepřítel. Nepřítelíček. Ty kros, to si ze mě děláš srandu, asi. Tak já namátkou teda, dobře. Tak asi už ne. Tak si pojď se na mě. Kde je ta svině? Ty kros, co to? Ale byla to asistence zabití, aspoň že tak. Si ze mě sejmul, ale to už není, to už je vedlejší. Von! Jo, to možná, ne. Super. Ale asistence, dobrý. Cože, no to nechci. Jo. Vyhráváme to. Jo. Já vím, že můžu. Počkej, tady máme nepřátelskou stíhačku. Dělej. Počkej, dáme si teplná raketa. Teď dělej. Otočky.
musíme pořádně, počkej, já jsem říkal klávesnici, to bude lepší. Na klávesnici se mi to ovládá mnohem líp než myší. Určitě tou myší musím moc zajíbat. Oh, ne, počkej, to je přítel. Vystoupit, proč bych vystupoval? Tak jo. Tady jenom točíme pořád dokola, počkej, já se musím nějak dobře nalítnout. Ať se můžeme pořádně otočit dobře a pak... Tak, nepřítel zaměřil spolubojovníka, to není dobrý. Tak, nějaký nepřítel nahlášen? Ale tady máme někoho. Vypálit? Proč ne? Ty kroso! Už jsme asi sejmuli tu helikopteru, možná. Jenom možná, ale... Je to dodatelský gunship, no. Počkej, aha. Já se tady otočím. Čekat. Dobrý. Slyším nějaký... A, tady máme. Čekat. Dělej, ty kroso. Jsme malem trošku nevychytali. Otočka, letíme za ním. Oh, nahoru, zvedej to, dobrý. To, tak to bylo trošičku nebezpečné. A je. Trošku to nedáváme. Otočky, to musíme si nalítnout víc za něj, protože takhle to nemáme šanci dát. Tak, a dobrý, teď otočku pořádnou. Pořádnou. Ano. Jo, to je správně. A teď dělej, zaměř ho. Tak to bylo trošičku štěstný. Ej, počkej, tadyhle... Ne, dělej, zpátky, vrať se, dobrý. No, jsem to řekl dřív, než se to stalo, to nevadí. Oh, počkej, tak toho sejmen teda. To je nejvíc. Cože? On zmizel? What? Oh, počkej, tady máme stíhačku. To by nám mohla dělat problémy. Musíme se dostat za ní, dělej. On se chce dostat za nás totiž. Tak si uděláme nebezpečný. Jo, a tady ji mám. Počkej. Tak tomu se říká něco. Jo, počkej, ještě. Jo. Ale jo, ještě žijem. Už jsem se lekl, jo. Ale možná jsme mu tu ubrali dostatek už a... Ale asi ne. Otočku makej a teďko zaměřit. Musíme to stihnout. Aha. O, dělej! Tak ne. A je. Světlice. A otočka zvisila. Padadadadam. Ne, vrať se. Tak to je v háji. Super. Zabit v akci? Ne, uletěl jsem spíš, tak bych to řekl. Najednou vysvětlo slunko, super. Nemůžem asi teďkon stíhačku, co? Tohle bez zbraní, to je na nic. Tak jdem zase na zemní jednotky. Tohle je... Ne, to ne. No, tam, než tam neskočí ta stíha... Ale můžem i tohle, jako. To taky není špatný. Oh, už můžem, tak jo. Ale to není ono to, co jsem chtěl. To je jenom letadlo. Ale vyzkoušíme tomu. Ty kroso. No já vím, jak se to ovládá. Oh. Tak jo. Jo, tam toho, tam bylo něco, co bychom rádi sejmuli. Tak. A tady máme světlice, to se mi nelíbí. No a tak... Víte, co je fajn, protože oni nás asi zaměřili a dokonce po nás střílejí možná. A jo, ono to má světlice dokonce, tak to je dobrý. Jsem se lekl, že to nemá světlice, tak pohoda. Takže to není tak fajn, jak jsem myslel! Oh, sejmem! Tak ta už je sejmutá dost. Oh, ty kroso! Tak jo? Proč se strachovat? Na poslední chvíli jsme to zvládli. Co to bylo? Aha, ano. Tohle nejvíc, jo. A je, už je to zase tady. Jo, tady máme stíhačku. Teda, co to melu, helikoptéru. Aha.
Takže máme trošičku pod sebou asi. Helikoptery nelítají tak daleko. Ale tam máme letadlo, tak to chci. To si podáme. No ale tak Rusům už to moc nezbývá. Au! Dělej! Kam zase zmizel? Tyhle letadla nějak mizej. Jo, že mají oni nějaký special. Oni mají určitě nějaký... něco special. Jo, bo to díky možná... To je možná automaticky něco. Nějaká automatická hláška, nebo ne automatická, ale jakože on si vybere... Tam dá něco jakože díky a ono to tam přeloží do všech možných jazyků. Je to možný docela a já strašně jak tady jsou Češi. Ale pak napsal můj nejk, tak buď to přečetl, anebo... No ale za to, že to skloňoval, tak to možná bude člověk opravdu, já nevím. Ono tak to. Wow. Pro nás nevá stíhačku. Wow, ona chce zabít? Ona chce zabít. Ona chce vážně zabít, ale... Ještě by ne, když to tam přijde. Že bychom udělali... Máte rozkaz. Cože? Cože? A komu mám dávat rozkazy? Tak, víte co? Máte za rozkaz zabít ty dva poslední Rusy. Ku podivu. Au! Oh. Možná bych... Počkej. Sejmeme ho. Oh. Je to tam. Jojo. A myslím si, že to bude všechno pro tohle to už. Probably fuck all. Myslíš? Oh. Livový, kámo, tak za to... Jo, tak postupíme minimálně na třetí úroveň určitě. Bronzový pack. Super. Nevím sice úplně k čemu to je, ale tak nevadí. A jo, za to taky dostáváme docela slušně. Ale dobrý. Docela jsme to vychytali, ale teďko nebudem dávat další kolo, nic takovýho. Šestý, no a jako jde to nějak, no. O, úmrtí mám víc než zabití, to je super. A já dám ukončit. Ano? Protože už to bude pro tento díl všechno, protože už takhle to přetáhli, možná, že ještě nějak ten začátek trošičku poupravíme, nebo to bude prostě trošičku delší, no, protože nevím, kolik dílů na to bude a jestli na to budou další díle, tak dále, a tak dále, a tak dále. No to se uvidí. Každopádně já se chci podívat ještě na profil. Asi jo, hele. Chtěl jsem jenom dát Soldier, aha. Ale náhodou máme docela dobrý, jakože ty bitvy. Co to řeší, kámo? Protože my jsme vyhráli hrozně jich moc. Loadout, to chci hlavně. To je hrozně hustý, že ono je aplikace na iOS, možná na Android, taky předpokládám. A tam si člověk může nastavit ty zbraně a všechno, takže to nemusí ani dělat na kompu. Já jsem se chtěl podívat, ono se nám točí něco odemklo, ale tak to, ono teď se to asi bude zase načítat nějak půl hodiny, nebo já nevím. No já se s vámi už asi rozloučím pro tento Let's Play, pokud se vám toto video líbilo, odnajte video lajkem, taky pokud chcete další díly ze hry Battlefield 4, tak dejte odběr, nebo takhle, pokud chcete dělat další díly z Battlefield 4, tak dejte like a pokud chcete informovat o dalších videích z kanálu GameKeeper.cz, tak dejte odběr nebo subscribe a já se na vás budu těšit, takže se loučím a čau.